Manželé Koskovi žijí v Hradci Králové od roku 1998. Mají dvě děti, Matouše, který chodí do druhé třídy základní školy, a o dva roky mladší Pětušku. Ta se narodila v roce 2009 a ve třech letech jí byl diagnostikován Williamsův syndrom. Jedná se o vrozenou genetickou poruchu, která sebou nese řadu příznaků a nedá se léčit. Období, kdy byla nemoc u Pětušky diagnostikována, bylo pro celou rodinu velkou zkouškou. My jsme si s partnerem šáhli na dno, ale tak se nám to podařilo, já si myslím, že jo, no, ale je to boj každodenní. Pětuška nám zase jako přinesla to, že se díváme na spoustu věcí jinak, že jako nemáme, máme to ty hodnoty úplně, si myslím, někde jinde. A hlavně teďka vím, že se o svýho manžela můžu opřít. Já myslím, že jako úplně super, no. My jsme si řekli, že jakoby jiná možnost není, než to nějak zvládnout v podstatě, protože se to nedá vyléčit, to znamená, tam nejsou žádný léky možný proti tomu. No a tak jakoby žijeme jak se dá, musíme s tím bojovat, aby prostě jsme pomocí jakoby přístupu hlavně, jako by se nám podařilo z Pětušky jako vymáčknout maximum, nebo prostě, aby se dostala na co nejlepší úroveň, jako prostě, aby se sama byla schopná obsloužit, jak se říká, a aby byla samostatná. Pětuška je i přes své postižení velmi pozitivní holčičkou. Ráda zpívá, a tak u Kosku muzicírují všichni členové rodiny. Já mám koně, vraný koně, to jsou koně mý. Koskovi si i přes postižení své dcerky uvědomují výhody východočeské metropole v mnoha rovinách. Že jsme vlastně ani nevěděli pořádně, co Pětušce, ale už jsme mohli využívat služby rané péče, což nám do dneška vlastně s ní jsme a nedávno na ní dopustit, které nám fakt pomohly. Ten dětský rehabilitační stacionář, kam se Pětušku mohla dávat, jí pomohli rozpohybovat, rozchodit, protože tam ta psychomotorická retardace byla. Mohli jsme se vybrat z kolika školek speciálních. V dnešní době, kdy všichni se spíš bojí, kam to dítko dát, že jsou školky plný, tak tohle jsme měli úplně bez potíží. I vlastně úřady úplně bez problémů, když jsme se zažádali o péče, o příspěvek, bez nějakého odvolávání jsme to všechno pořídili. Já se nemůžu na nic stěžovat. No. Paní Kosková si musela zkrátit pracovní úvazek, aby s Pětuškou mohla intenzivněji pracovat. Život Koskových se tak v mnoha ohledech přizpůsobuje Pětuščině postižení. Přesto všechno se Koskovi shodují, že je tato okolnost jako rodinu výrazně stmelila, posílila a zcela jednoznačně ukázala životní priority. Život v Hradci Králové se jim líbí a chtějí tady zůstat natrvalo. Je tady hodně lesů, i jakoby si myslím, že teď poslední dobou město jakoby se věnuje hodně tomu, aby prostě obyvatelé Hradce do těch lesů jezdili, takže teď mně přijde, že už tam je až moc lidí teda, ale jako je to dobře, že si to uvědomili. A není tady žádná továrna, která by to znečišťovala, to ovzduší, nebo nějaký hluk tady dělala, takže to je taky, si myslím, výhoda a je to jako, nám se tady žije dobře.